Už to vypadalo, že Jablonec bude zachráněn, ale poslední minuta všechno změnila. Pane Číšku, jak velké zklamání aktuálně prožíváte? Ohromný zklamání. Tam válčili jsme celý zápas, bojovali a vlastně v poslední vteřině se to zlomilo na remízu. Souhlasíte s tím, že se ve druhé půli změnil obraz hry a Bohemians byli daleko aktivnější? Tak oni to začali více nakopávat, víc dobírali odražený balóny, my jsme už tolik toho nezbírali, docházeli nám pomalu síly a jenom když se brání člověk, tak to byla otázka asi času, že to tam spadne. No. Ten rozhodující gól přišel z poslední akce zápasu, kde se tam stala chyba, dá se to takhle krátce po té situaci říct? Takhle těžko, prostě nevyhráli jsme tam souboj, propadlej balón, posunutý na dalšího hráče a ten to už uklidil. No. Tím, že už bylo téměř rozhodnuto, že budete zachráněni, jak složité to bude nastartovat znovu hráče? Tak já věřím, že ty hráči zatím půjdou furt stejně a máme to furt ve svých rukách, když vyhrajeme, tak se zachráníme. Děkuju za rozhovor.